Dobrý den, tak pojďte dál. Tak pojďte dál. A tady teď žiju. Tady teď pracuji, žiju moment a vzhodnu si na mobilní telefon. To volá manželka, to se musí. Tohle teda kancelář předsedy Poslanecké sněmovny. Tady mám schůzky já osobní a tady trávím nejvíc času, když teda neřídím schůzi nebo nemám nějaké povinnosti mimo sněmovnu. Takže byl to velký skok. A já nevím, teďka mám prostě pocit, že opravdu, že jsem za to odpovědný. Tady máme výstup pana Masaryka, když se podíváte, já sedím naproti, takže já vlastně pokaždé, když zvednu oči od stolu, tak se na něho dívám. Takže můj život je teďka o tom, aby schůze Poslanecké sněmovny běžel hladce, abych přijímal zahraniční delegace, sám reprezentoval sněmovnu. Tady, tyhle dveře vedou do sálu. To jsou tajné dveře, kterých moc se neví. Uvidíme, říkám, jestli nespustím nějaký poplach. Tak, teda. Tak a už jsme pronikli do sálu, to se vám normálně nepovede. A už tam vidím, že tam něco bliká. Já si myslím, že jsme spustili nějaké čidlo. Zabydlen ještě nejsem, ještě mám krabice na zemi, že jo. Tady za tím stolem jsem měl ještě málo času si udělat svoje věci, tohle mě všechno ještě čeká přečíst. A nejsem úplně systematický, co se týče pořádku na stole. Já si myslím, že jsem ještě nevstřebal všechny informace, ale snažím se na tom hodně pracovat a jsem tu opravdu od rána do večera. Cítím velkou odpovědnost, chci, abych prostě reprezentoval i navenek dobře, že bych vůbec někdy mohl vykonávat funkci předsedy Poslanecké sněmovny, tak to jsem určitě si nikdy nevysnil. To nebyla ambice, ale teď o to víc chci ukázat, že na to mám a že to budu dělat dobře. Já pořád říkám, jsem kluk z Kroměříže, tak tady v těch prostorách cítím velký respekt a velkou pokoru.